Startu. Minuta do startu 22. ročníku Jarošovské šlapky, trati na 55 km a 700 metrů převýšení. Čeká vás zaváděcí okruh, kde projedete Jarošov, pojedete do Krupolova, budete mít před sebou předjezdce, což je výhodné. Propisku odstraníme, ale to je jediná zábrana, kterou vám dneska odstraníme, jinak tam ten terén je a čeká na vás. Celkem 3 brody přes řeku Kameničku, to všechno máte teďka před sebou. Stejně tak, jako máte před sebou cíl, který je v hluboko dole, kde na vás čeká pivo, hudba a fanoušci. 30 sekund do startu. My tady v Jarošově nad Nežárkou umíme udělat pořádnou atmosféru, právě proto pro vás, kteří stojíte kolem trati, pojďte se ozvat a podpořit tyhle borce, kteří právě teď se nachází po tohle startovní baránu tady v Jarošově nad Nežárkou a vydávají se na 55 km na horských kolech. Pojďte se ozvat, pojďte je podpořit. Máme 10 sekund do startu, můžete jim to odpočítat s námi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 22. ročník je odstartovaný, hodně štěstí, ať se trhají řetězy, ať se netrhají, ale ať vaše nohy jsou tak silné, že dokážou přetrhnout i řetěz.